odpoledne. Ano, ryby jsou kůzké. Máte zuby? Pojď mít si přání. Trekem to zvu. Zavodej z toho rybníka? Jo. Ano, takhle se rybaří na ryma. My máme rybu! Vy jste mi teď pustila. A líbí mi to ten kencus na rukách. Ona se mrská. To musíš s pinzetou. Jak by to bolí. Takovej perčík. U mě ty došel, tam zase moji zelené bundy tam na kole, to měla. A on